Co? Já už to nedávám! Co je? Prosím tě, kde se obchodují státní pokladniční poukázky? No na peněžním trhu. Co? Jak si to můžeš pamatovat? Já mám paměť totálně v háji. To je jednoduchý. Pomáhá mi v tom tohle. Kreatin? Však to berou jen fitnessáci, ne? No, to není úplně pravda. Mozek jede hlavně na energii a kreatin ti pomáhá rychleji doplňovat v mozkových buňkách. Takže lepší paměť, produktivita, soustředění. Prostě upgrade hlavy. To jako fakt, jo. No jasný. A dokonce teď se slevovým kódem Veselé Vánoce máš slevu. Tak nabíhej na kapsle.cz a využij to. No tak díky. No prosím, ber denně 5 gramů. Rozmíchej si to ve vodě jako já, nebo třeba ve jogurtu. Hlavně to ber pravidelně. Jinak to nefunguje. Počkej, kam zase jako jdeš? Teď jsi teď přišel z celodenního školení. No, to víš. V tom mi zase od kapsle pomáhá něco jiného. Ale to ti ukážu někdy jindy. Letím. Čau.